Ale ty jo, dneska jako nic moc, víc, počasí, tragédie, ty jo. Nějaký labutě, jenom to je, co tady labutě. Budeme vůbec natáčet, nebo fotit? Počkej, labutě, ty jo. Ty vole, počkej. Není možný. Co jako dělá? Ty krása. Hele, co tam bylo? To čumí jak blázen. To je bazilišek? No to je bazilišek, ty vole, to je bazilišek. Ty krása. Určitě jste z úvodního záběru poznali, že nejsme v tropické Kostarice, ale jsme na břehu krásného českého rybníka a máme úplně super počasí. Je to náhra. Vítám tady našeho dnešního hosta, je to Petr Bambousek. Ahoj Vašku, ahoj všichni. Petr, asi jako jeden z mála, se nedávno vrátil právě z tropické Kostariky. Petře, jak jsi to vůbec dokázal, že jsi jako odjel v tomto počasí? V tomto počasí. Já jsem se oblík. To bylo to nejmenší. V této době. Hele, já ti to řeknu takhle. Já jsem natáčel takový video, jak probíhal tenhle rok. A kdyby si ho někdo pustil, tak já jsem tam ukázal, že vlastně ten rok začal Kostarikou, pak přišla pandemie, pak jsem byl na dovolený, pak byla druhá vlna pandemie a z toho logicky vyplývá, že na konci roku budu muset do Kostariky. Takže ten plán byl celkem jako jasný. Akorát byl problém, že se moc nedalo cestovat, ale já jsem byl zakleknutý v Blocích, protože jsem tam fakt chtěl jet. A stačilo jenom, aby Kostarika oznámila, že se otevírá turistům. Tak jsem začal studovat, co je k tomu potřeba, ale to není úplně jednoduchý. Není to nemožný, protože jsem tam byl, ale není to úplně jednoduchý, protože do Kostariky je potřeba speciální pojištění, který je drahý. Je potřeba vyplnit takový speciální formulář, který ověřuje, že existuje to pojištění. A z něj se vygeneruje QR kód, který ti přijde na mobil. Mm-hmm. A s tím QR kódem ty můžeš do Kostariky. Takže ta cesta nebyla úplně jako jednoduchá organizačně. Ale byla možná a já to tak mám, že pokud je to možný, tak dělám maximum pro to, abych to dokázal, takže takhle asi no. Tak nedával jsem o tom nikomu vědět, což bylo možná poprvé, kde jsem vůbec neřekl, že jsem někde, protože prostě nebylo vůbec jistý, jestli odjedu, jo? Tam bylo strašně komplikací na začátku. I v den odjezdu jsem třeba zjistil, že mám 2 měsíce propadlý řidičák, to je super věc, jo. Takže já jsem si to hodně zpestřoval a na konci, a to ještě poslední k tomu, aby to bylo úplně dobrodružství, jo? Aby to nebylo prostě takový, že si někam sedneš a jedeš, tak na konci jsem čekal v Holandsku 10 hodin na let. Jo? A mě uletěl. Celá ta eskapáda jako skončila tím, že jsem přiletěl domů hodinu díl. No, takže tak, ale prostě celá ta cesta byla jedna velká improvizace od začátku až do konce, ale bylo to boží, jako jel bych hned zas. Jako tady mimo tady tu cestovní anabázi a covidovou anabázi, přesně jak říkáš, bylo to jedna velká improvizace pro tebe i v tom, že jsi tam jel vlastně trochu v jiný období, než tam normálně jezdíš. Abych řekl pravdu, teď tě přeruším. Vlastně já jsem tam nikdy nebyl ve stejný období, než tam byl. Já jsem tam vlastně byl 2x v lednu, ale pak jsem tam byl v květnu, pak jsem tam byl v červenci, teď jsem tam byl v listopadu. To je, ono je to jedno, jako v těch tropech. Vždycky tam něco není, vždycky tam něco chybí, ale vždycky tam je něco. Hmm. Jo, tady třeba jsem viděl, že máme 2 labutě, už není moc. Ale dá se něco vytvořit třeba. Nádherná atmosféra, já jsem vytvořil fantastickou fotku labutě, řekl bych, že dokonce 1000x lepší než jakýkoliv jako obrázek, co jsem přijel z Kostariky, protože to je ta naše krásná příroda. Ale narážíš na krásnou českou přírodu, jak se teda dá se vůbec srovnat jako tady rybník český ještě v tomhle období jako s Kostarikou, kde jsi byl při 14 dní? Dá, hele, já jsem si to uvědomoval tím, to takhle dá. Zkrátka, já jsem v té Kostarice byl 8 dní na jednom místě. Z toho důvodu, že když jsi někde delší dobu, tak máš možnost přemýšlet nad tím, co fotíš, čekat na ty situace. Ono se to tam taky jako nehrne, takže by si seděl a teď měníš karty a baterky, protože furt si to vybíjí. To taky, jako já jsem tam byl velice dobrý v rainwatchingu. To je prostě pozorování deště, který trvá třeba 2 dny. Jo, to je a do toho 2x přilítli ptáci. Ono to zase jako nebylo takový, jako že bych neustále něco fotil. Ale je tam toho dost.
Jo. A řekl bych, kdybych to přirovnal k té České republice, kde jsem strávil vlastně celý letošní rok, tak mi to připomíná v tom, že já jsem třeba letos, bych řekl za mě, vytvořil docela hezký portfolio českých zvířátek, hmyzáků zejména a podobně, protože jsem se do toho místa mohl vracet opakovaně. Jo? Jednou jsem tam přišel a pršelo. Jednou bylo ráno mlha, takže vášky měly na sobě kapičky deště. A tohle se mi podařilo nafotit za celý léto a řekl bych, že to penzum těch fotek, co jsem nafotil za léto, jsem tam nafotil za těch 8 dní. Ale je to jenom tím, že jsi schopen se do toho místa vracet a samozřejmě ten přísun zvířat je tam větší, nebo já jsem si je hodně hledal, já jsem trávil na kánoji strašně času a já jsem si zapisoval, co jsem všechno viděl. Jo. Tak jsem viděl třeba za 2hodinovou jízdu v kánoji. Něco žbuňko. Dlouho nic. Něco žbuňko. Ulítnul ledňáček, který jsem si nevšiml. Dlouho nic. V korunách stromu, což je 30 metrů nad tebou, přešly opice. Fajn. Cestou zpátky ulít ledňáček, který sednul někam, kde jsem se zase neviděl. Viděl jsem baziliška, jak jsem se blížil, tak utek. To je jako 2hodinová projížka na kánoji. A těch jsem tam absolvoval spoustu, ale pak jsou chvíle, kdy neuteče, kdy jsem třeba jednoho ledňáčka naopak dohnal, naopak tím, že jsem jel tou kánojí, která nedělá zvuk, tak on mě jako nechal blízko, dokonce až tak blízko, že jsem handloval s konvertorama a ze vším, abych se mi tam vůbec vešel. Ale je to prostě, to je to boží. Jo, tady zase, když vyjedu, tak taky si můžu říct něco žbuňklo, skočil kapr, ulítla labuť a přilítla kachna, která když mě viděla, tak zase ulítla. No a tak by to bylo asi podobný. Ale jako jo, jako ta česká příroda je samozřejmě chudší, už jenom z principu je tisíckrát chudší. Když teďko tady půjdu v noci ven, tak nepotkám žádný zvíře. Tam jsem šel v noci ven a ušel jsem 20 metrů a dál jsem nedošel, protože jsem prostě potkal 4 kobylky zajímavý a to bylo celý. Jako no. Ale tady už narážíš vlastně na to, zvířata utíkají. Je vůbec potřeba jako v Čechách nebo vlastně kdekoliv, já tady mám, že jo, takový tematický oblečení, tematický tady pokryvy objektivů a tak dále. Je to potřeba nebo ty to třeba teďko nemáš? No já to nemám, protože jsem nečekal, že když budem dělat rozhovor, že bych neměl být vidět. Jako. Ale dokážu se jako zamaskovat. Já mám to maskovací oblečení pod tím, ale je taková zima, že to nebudu vyndávat. Takhle. Ty zvířata v Kostarice třeba taky utíkají, to není jako ta představa někoho, je, on byl tam někde v tropech, tam vůbec neutíkají, utíkají. Jako zvířata kromě teda těch, co lítají na krmítko a i k ním se musí trošku jako přistupovat trošku obezřetně, aby člověk jako nevzal foťák a nepobíhal sem a tam oni tak uletějí. Jako to není tak, že by neulítávali, ale oni tam mají jako jiný strategie, tam je třeba hodně zvířat, který mají strategii tím, že když stuhnou, tak nejsou vidět, třeba bukač, že jo, to tady taky bude, není tady bukače, a já jsem tam byl na loďku, on byl po pravý straně, no, tak jako je to dobrý, jako jo, v tomhle. Takže ano, když jsi zamaskovaný a chceš nějaký druh, který je plaší, je to určitě lepší, než když ti tam svítí bílej objektiv. Já jsem měl taky jako zamaskovaný na tu cestu, částečně aspoň, jednak aby se neodřel, jinak aby tolik nesvítil. Ale je vždycky dobrý splynout s tou přírodou, i tady, i tam. To není tak, že prostě zvířata v Kostarice neustále pózujou, sedají si perfektně a nechávají se fotit. To jako vyžaduje spoustu fištronů, aby to nedopadlo špatně. Já znám, zažil dost lidí, kteří mají jako super vybavení a jenom proto, že stojí blbě, tak ta fotka je hnusná. Jako, že vůbec nechápou, nebo nechápou, oni to asi chápou, ale neberou na zřetel třeba pozadí. Takže my máme stejného ptáka, on má prostě nádherný full frame se 600. Fakt bomba vybavení, ale ta fotka je úplně tragická, protože prostě neřeší, že za ptákem také napříč roste bílá palma, z ní visí suchý list a stačí si stoupnout o 3 kroky doleva a je krásně jako jednolitý pozadí. Takže je to hodně o tom, jak se k tomu kdo postaví a jako zvířata tam utíkají, ne tolik, je jich tam víc, takže šancí je víc samozřejmě. Ty si vlastně svoje šance, bych řekl, hodně zvýšil tím, když teda to ti neberu jako nějaký kredit jako fotografovi, ale ty si svoje šance hodně zvýšil tím, že si měl tu možnost otestovat absolutní novinku od Olympusu. Co to tady máme za objektiv? Prosím tě, tenhle ten objektiv, to je miláček. Já jsem s ním ještě musím poňuchnět. To je 150-400 s vestavěným konvertorem, který je tady z té strany. Jako takhle. Já jsem asi nezažil jako líp vymyšlený objektiv pro focení zvířat z ruky. Jo? Tam jsou takové strašně drobné věci, které jsou fakt hrozně super a jenom je to blbost. Já když jsem to dostal poprvé do ruky, tak tady dole
je to takový kožený, taková koženka, říkám, tak zajímavý design, jako proč ne. Ale když pak nosíš ten objektiv takhle, tak najednou cítíš, jak je to příjemný do té ruky, jak ti tam jako vlastně nic netlačí, je to takový jemný drobnost, jo. Že to má Arca Swiss rovnou, což je super, že když tady povolím stativovou patku, tak to zaklapává po 45 stupních, což je výborný, což jsem měl kdysi u Canonu taky. A to je kvůli stativu. A pak když fotíš z ruky, tak když si to dáš do ruky, tak on je tak dokonale vyvážený, že v podstatě... To je fotoaparát M1... To je jednička X-ko, jasně. Ale dala by se na to dát třeba jednička s gripem, i bez gripu, já jsem to fotil bez gripu, ale samozřejmě ten grip tomu dá tu správnou protiváhu. Nicméně je výborně vyvážený, takže když ty ho držíš v ruce a fotíš s ním, tak vlastně skoro to nedržíš tou pravou rukou, a jenom prostě držíš tady. Tím, že se nevysouvá, i když zoomuješ, tak je to furt na stejném místě, takže se to nepřeváží na žádnou stranu. A právě super, že když to držíš takhle, tak u palce tady máš ovládací prvky. U palce máš zoomovací kolečko, dojedeš s ním od kraje ke kraji prostě na jedno. A když se koukneš na druhou stranu, tak držíš spoušť a tady u spouště máš konvertor. A prostě si ho tam dáš, nebo si ho odendáš, odzoomuješ, přizoomuješ, zadáš konvertor. To je geniální. Tyhle ty malé věci dělají tu věc, která byla, nebo tím, jak je univerzální, super použitelnou, tak tohle to dělá úplně ještě další level. Hele, to je fakt, jako když fotíš prostě, tak si řekneš, hele, tamhle, to je právě ono, když třeba seš na místě, kde nemůžeš měnit vzdálenost. Já jsem zvyklý zoomovat chůzí, to je člověk s pevným ohniskem, to tak dělá, že jo. Ale tady opravdu musím říct, jak je to ještě ta světelnost konstantní. Takže ti jedno, jestli máš 400 nebo 150 nebo něco, samozřejmě čím větší je ten zoom nastavený, tím příjemnější je pozadí. Jo? Když máš prostě 150 na 4,5, tak sice světla je tam dost, ale pozadí jako na 9, 309, což už je hodně, takže třeba 150x2,8 vykouzlí hezčí pozadí. Ale tenhle objektiv fakt máš hlavně na to, že tamhle sedí prostě střízlík a ty se ho chceš vyfotit. Má střízlík je takový zvíře, který neustále skáče a většinou je tak malý a vchroští a někde a vyřezává se velmi často. No a jako musím říct, že já jsem ten objektiv umí přijmout i externí konvertory, takže to může jít až 2000, ale prostě já jsem to nikdy nepotřeboval. Já jsem to vyzkoušel, dal jsem si ho tam, funguje autofokus, funguje zaostřování, prostě všechno funguje. Ale pro moji potřebu je geniální to, že právě se nemusí zdržovat tím, že vidíš ptáčka, začne říkat, ježiš, to je super, tak já si tady vyndám konvertor, nandám to tam a on už je pryč, to je jasný. Jo. Takže tady je super to, že ty prostě vidíš ptáčka, řekneš, je malej, tak zazoomuju, dám si konvertor, hele, tukán, odzoomuju a fotím. To je nebe a dudy vůči čemukoliv. Absolutní kontrola nad kompozicí, bez potřeby vlastně se i pohybovat, takže ty vlastně nic neplašíš, zvýšíš tu šanci toho záběru. Ale jako vůči tomu ptákovi, ty máš vlastně tyhle pohyby. Což není vůbec nic. Což není vůbec nic. A když někdo si řekne, no jo, to se dá udělat taky, když máš nějaký zoom a dáš tam konvertor, dá, ale když prostě míříš třeba na ptáka, řekneš si, já to bych chtěl konvertor, tak to je 2, 3, 5 vteřin, dáš to zpátky a hlavně jednak je to čas a jednak je to pohyb, že, který ten pták vůbec ho nebaví, když uděláš tohle, odzoomuješ, zazoomuješ, konvertor dolů, konvertor, to je úplně jako jiný level, jo. Pohotovosti a tak dále. A je to lehoučký. No je to, prostě, je to paráda. To je neuvěřitelně lehký, to má jako necelý 2 kila. Takže tohle to celý má 3 kila, já nevím, kolik má třeba ta Sigma sama o sobě, myslím, že má Sigma kolem... Sigma má 3,5 určitě, foťák, taky nějakých 600 tak gramů. To je málo, máš ale... tam 4,2 třeba. No, ale jako těm nafotí všechno. A co se mi strašně líbilo, není to samozřejmě primárně objektiv na motýly, nebo na vášky, ale ostří od 1,30 m, takže ty máš prostě... 400 na 1,30 m. 400, což je 800 úhel pohledu, nebo až 1000 od 1,30 m. To funguje i ta minimální zaostřitelná, ta funguje i s tím telekomunikacím. No, tak to je jako brutální, já jsem s tím musel couvat od vážek, aby se tam vešli, jo. To je prostě bomba. Takže když jsi právě na té lodi třeba, příklad, a vidíš prostě ptáka, vidíš tady bazilička, pak je tady váška, všechno si to nafotíš a velice jako pěkně jedním jediným objektivem. Takže já jsem tam měl i 200 sebou, kterou mám jako hlavní objektiv, ale upřímně vyndal jsem ji, já jsem to včera počítal, nebo jsem si dal všechny fotky nahromadu a filtroval, mám 136 fotek z toho. A z tohohle mám prostě všech 4000, protože prostě vůbec se nenapadne si říct, aha, tak teď bych si měl vzít 200x2,8 a ne, tohle to bude lepší na to vůbec. Prostě máš jeden tenhle a si peš to. Z toho plyne po naučení, prodejte všechny objektivy, které máte, pokud fotíte přírodu a kupte si jen. No, ne, nekupujte, aby byl na mě. Jo, další vlastně takovou žhavou novinkou, kterou Olympus nedávno představili, je ostření na
oko u zvířat, no, nás tam u ptáků, u ptáků. No. Takže máš jedno zlepšení, druhý zlepšení. Ty si ho asi už otestoval, protože máš tu jedničku, na které funguje. Ano. Měl jsem to sebou. Je to velice příjemné zlepšení, ale není to spása jako ze všech situací. Jasně. Jo, je to prostě další takový krok, který funguje v určitých situacích výborně, v některých situacích míň, a je dobrý se naučit s tím jako pracovat, kdy pomáhá a kdy jako nepomáhá. Hmm. Takže já jsem si tam vytvořil takový 4 profily, tady jak jsou ty Cčka, C1, 2, 3, 4, a měl jsem tam ostření klasický, statický v podstatě, u Olympusu je to SAF, s jedním ostřícím bodem, který si přesně někam dám. Pak jsem měl druhý, a to bylo právě s detekcí ptáků a kontinuální ostření, pak jsem měl na letovky, kde jsem trošku změnil režim stabilizace, a zase to bylo s tou detekcí, a pak jsem měl režim, který je bez detekce, ale je to taky kontinuál. Aha. A prostě držel jsem to v ruce, a protože tady máš C1, 2, 3 a tady vzadu 4, jasně, si můžeš dát na ty tlačítka, takže já měl prostě statický ptáky, letovka, detekce ptáků, zpátky statický, takže hrozně rychle se jako přepínáš mezi těma režimama, a v tomhle směru bych řekl, že to je úplná bomba. Protože prostě fotíš ptáka, když ti to chytá, třeba tam se občas stává, že to chytá třeba bromely místo toho ptáka, řekla fajn, teď to prostě nefunguje, zmačkneš tlačítko a ostříš jinak, a pak naopak zase je letovka, ty zmačkneš a on to přesně detekuje, že na té obloze. Takže v tomhle tom směru je to úplně super pomocník. Určitě to není tak, že to je jako detektor ptáků, že ty to namíří do houští a on to začne ukazovat, kde jsou všude ptáci, který jsi předtím neviděl, to ne, ale je to jako super, a myslím si, že když se to bude třeba nějak dál vyvíjet, a ta detekce, já jsem to zkoušel na kočku třeba, ono jí to normálně najde, ono to najde kočku, ale ono to má dvě fáze, jedno je detekce, to je bílej rámeček, a jedno je ostření, a to je zelený rámeček. Tak detekci na tu kočku to má úplně super, to prostě určitě jí to najde. Nosála to našlo, našlo to, já nevím, baziliška to našlo, ale to ostření u těch zvířat neumí najít tak precizně to oko. Mm-hmm. No, takže nedá se to na to úplně použít, ale je vidět, že něco to umí detekovat, takže stačí to prostě pilovat. Takže já jsem za to byl rád, jako že to tam bylo. No, mm-hmm. Je to jako dobrá věc, prostě je dobrý, že ty foťáky umějí hodně věcí, ale si vybereš, co chceš použít. Tak Petře, jako v dnešní době je ta technika naprosto fenomenální, co si budeme povídat, tady mluvíme o detekci očí zvířat a takovýhle, ale kdyby si měl jako lidem, kteří třeba už tu techniku takhle perfektní mají, ale stále si nevědí jako rady s tím, jak něco vyfotit v té přírodě, co bys jim poradil, takový 3 základní věci? Takhle, tak já si myslím, že úplně to klíčový a nejdůležitější je prostě rozumět těm zvířatům, aspoň z části, já nejsem žádnej jako biolog, ale baví mě o tom číst, dozvídat se o tom věci a pozorovat, co se děje. A z toho potom ty fotky vypadávají líp, než když člověk bezděčně za tím zvířetem běhá. Tak to je určitě klíčová věc, pochopit chování toho, co fotím. No, pak určitě další věc, která si myslím, že je velice bolestivá pro mnoho lidí, přestat vnímat to, že to zvíře je hlavní objekt té fotky a že ta fotka musí působit jako celek. Takže vnímat celou estetiku, nebo respektive estetiku celé té fotky, nejen toho objektu, a jenom to, že zvíře roztáhne křídla, neznamená, že tam je nějaká super akce. Ty křídla by měly být dobře roztažený na správném místě, ve správné symetrii a ještě ladit s prostředím, jo. Což třeba vnímám já, že je důležitý. No a kdybych měl najít něco třetího, tak umět vybrat, protože se hodně fotí v sérii, že jo, tohle to umí, já nevím, 18 snímků v klasickém režimu, 60 v režimu bez ostření. Umět vybrat z té série tu jednu dobrou, která reprezentuje vlastně to, proč jsem to celý fotil. Mm-hmm. A to si myslím, že je pak klíčový pro to, aby si ty fotky lidi zapamatovali. Mám na závěr vždycky pro fotografy připravených takových 5 otázek. Mm-hmm. Takže jsi první, takže vlastně skoro vlastně nevíš, o co jde. Jaký je tvoje nejpoužívanější příslušenství? No, budeš se divit, ale je velice jednoduchý a prostinký. Je to kus karimatky, na kterou si můžu kleknout, takže nemám studený, mokrý kolena, když je vlhko, na kterou si můžu sednout, když je vlhko, nebo když je tam trny na zemi a podobně. Může mi zabránit, aby mi foukalo na kytičku, když ji fotím. To je strašně skvělý univerzální vybavení. Krásný. Nejpoužívanější objekty? Nejpoužívanější objektiv. Tak za tu dobu s Olympusem je to 300-4. Teď mám teda krátce 200 od Panasonicu, ale s 300 jsem nafotil 90% všeho. No a se trošku obávám, že budeme mít nového favorita. OK. Ale jaký byl nejsilnější negativní zážitek z focení? Negativní, jo. Ty jo. Já se snažím to focení dělat takový hezky, ale
Jo, je pravda, že třeba v Pantanalu, když jsme byli, část té cesty byla za Jaguárem, tak tam musím říct, že mě jako drtilo, kolik lidí se tam objevuje. Samozřejmě je to jasný, Jaguár se dá nejlíp pozorovat právě tam, ale je to podobný asi jako v Africe, když se kolem jednoho lva sjede 20 jeepů, tak když se kolem jednoho Jaguára sjelo 20 lodiček, to mi nebylo moc dobře. No. A nejsilnější pozitivní zážitek nebo fotka? No, pozitivních zážitků mám dost. Ale zase, kdybych to měl přirovnat, tak vlastně paradoxně zrovna to focení toho Jaguára bylo pro mě asi nejsilnější právě ve chvíli, kdy ten Jaguár zalovil kapibaru. To bylo neuvěřitelná situace. A je to asi něco, co jsme vůbec nečekali. Já jsem to lidem rozmlouval, říkám, hlavně nečekejte, že před námi bude lovit, on bude sedět, spát, možná se volízne, to bude největší akce, což byla pravda z 90%. No a pak teda jednou zalovil kapibaru a to jsme z toho byli všichni úplně vydřený, to bylo fakt nádherný. No. No a co si ještě přeješ ve své fotografické kariéře vyfotit? No, ty bláho. Já asi nemám nějaký cíl jako konkrétního zvířete. Chtěl bych se vyfotit mravence Ata. Jednu fotku už jsem se vyfotil ze dvou, který mám v hlavě. To se mi teď povedlo v té Kostarice. Ale abych měl nějaký konkrétní zvíře, na který se těším, že za ním vyrazím, až to bude jako hodně možný, to nemám. Já si myslím, že mi bude stačit to, že to vůbec bude možný někam odjet. A nebo vůbec být vlastně venku a potkávat zvířata. To asi nejvíc. Petře, super, já ti moc děkuju, že jsi dorazil, nebo že jsme se mohli sejít vlastně na našem takovém společném místě tady a že jsme zase mohli přiblížit fotografickou tvorbu našim divákům. Měj se hezky. Díky za pozvání. Brzy na viděnou. Díky, ahoj. Naschledanou. Čaute.